pracujete. A my vám teďka zahrajeme písničku, které se budete moc vrtět. Zadečkama doleva, doprava. Nedá se na to moc tančit. Neukazuj na mě. Hej, ty tam. Ahoj! Kapela jednoho hitu Fool's Garden. To vám nic neřekne, ale až uslyšíte první tóny, tak poznáte, že tuhle písničku určitě znáte. Něco připraveného od vás, takže všichni županáři se připraví. A dámy a pánové, my bychom chtěli vás pozvat, abyste se účastnili dramaturgie dnešního večera. Večera. Thank you.
a je vystoupení místních ochotníků, masek a tak dál. Chtěl bych upozornit na ty, kteří třeba přišli později. Je tady taková banda gastronomická, kuchař, čišnice a podobně. Ale stále tady zůstávají ti stejní. Mě tady dost zaujali hráči curlingu, kteří teďka zrovna fotí. Oni tam opravdu ten curling hrají. Takže kdo neví, o co jde, co to vlastně je ten curling, tak se na to můžou podívat. A ještě jednou využiju to, aby zopakoval, jak se může hlasovat o nejlepší masku. Každý civilista dostal pásku na ruku, tu pásku si v tuto chvíli může vztahnout a na ty do kapsy masce, která se mu nejvíce líbila. Čítají si vždycky ty masky v tom daném týmu. A závěrem bych chtěl ještě říct taky to, tohle výstupu, že tady nedělejte žádné bugr, jsou to jenom ostatky, buďte hodní na sebe, že vám to pak stejně všichni ostatní spočítají. Pan starosta dále sedí u vstupu, na všecko se dívá, všecko si pamatuje a pak vám to případně doměří v nějakých pokutách, vyhláškách a podobně. Takže buďte hodní.